Co je v úryvku? Sklon k nějakým psychickým problémům, bála to, si to se, už... že to není šopolikadela, jsem trochu zmatený. Máš že máš panickou ataku. No to se mi objevilo teďka po tom napadení. Uh-huh. A o co vlastně jako šlo? O jaký šlo napadení? Oni mě venku nějaký kluci mě obklíčili z obou stran a oni na mě, že ukaž zoubky, vykouříš mi ho, šahali na mě, nechtěli mě pustit. Tak přítel právě, jako když to zjistil, tak mi koupil pepřák. A kolik jich bylo, těch kluků? Byly 4. Jak se ti povedlo z toho nějak jako vyváznout? No oni potom po nějaký jako minutách, tak mě pak pustili. A to bylo nějak jako v noci, nebo to bylo za ne, to bylo přes den, když on vodil přítel na noční. A nikdo... Proč si vždycky najde jakýho přítele, co dělá v noční, ty vole? Vej, bizár. Přítel byl zrovna na noční. Počkej, jak jako odjel na noční, když to bylo odpoledne, jak mohl do prdele odjet na noční, to jako odjel někam do Frankfurtu pracovat, nebo co jako? Z restaurace byli tam lidi z hospody a nikdo se mě nezastal. A bylo to u mýho baráku. To věřím, že musela být jako hodně traumatizující. Bylo, no, já jsem pak jako doma brečela, bála jsem se jít ven. A nešla si třeba... Reálně, já to už toho jsme řešili, takže já to nechci moc rozebírat, ale ti týpci, co to dělali, jsou k***ci, jo, o tom žádná. Mně se reak moc, to prostě šepolika del, zase zvládne využít pro svoje dobro, že sebe udělá, na sebe dá ten victim blame, že podívejte se na mě, jak jsem chudera, někdo mě tady na ulici chtěl zabít, podívejte se na mě, jak to mám těžký. A jenom kvůli tomu, že dementi, jí natáčeli do ulici. Nenapadlo ti jakoby to jít nějak jakoby nahlásit někam, nebo třeba vyhledat nějakou pomoc v bílém kruhu bezpečí, nebo tak, protože to vlastně jako, já jako žena si to neumím představit, že by se mi něco takového stalo a nějak jako bych z toho vyvázla bez nějakého jako problému, bez nějakého traumatu. No. A právě, že jako napadlo mě to, že dám na policii, ale pak jsem se na to vyprdla, protože já jsem potom vlastně ještě šla se psem, ten taky jako potom venku nechtěl vůbec bejt. On to cítil prostě ze mě, ten neklid, tak nechtěl bejt taky venku, tak jsem ho vlastně dala většinu. Ty to je nejvíc empatický pes na planetě, to má to, kdyby tě bolelo břicho, tak ten pes je lepší jak doktor, on pozná, že tě bolí břicho prostě. Začala jsem domů, pak jsem to volala přítelovi a přítel ten chtěl jako na ně podat trestní oznámení. No a možná bys to měla udělat, protože co když by takhle jako mohli takhle jakoby napadnout i nějakou jinou holku. To... Já se spíš jakoby... Jako doopravdy jiná holka jako šupolikadel v Česku doopravdy neexistuje, to bych se zase asi nebál. Myslím, jak teďka jde vlastně proti mě ta organizace, že si myslím, jako, že asi tohle to jakoby byl začátek k tomu, si myslím. Jaká organizace? No, to popisuje, jak kdyby byla Pablo Escobar a mohla za nějakou civilní revoluci, ty jaká organizace. By mě jakoby pohrozili, pokud neodejdu z toho internetu. Nemáš třeba jako nějaký strach, nebo neproběhlo ti prostě v nějakou chvíli hlavou, že bys prostě se na to fakt jako vykašlala, aby ti právě jako někdo takhle... To už, kámo, to by šopolik Adele reálně nemělo šanci pomoct v tuhle chvíli. Kdyby Adele teďka skončila, tak lidi si pořád, jako kdyby potkali na ulici, tak se na ní prostě vzpomenou. No, to by reálně musela zmizet někam do ciziny. Nemohl ubližovat, nebo máš jako nějaký vůbec jako plán nějakého postupu? Jako napadlo mě to, ale jako zase si říkám, že na tom internetu bych stejně už zůstala a hlavně jako, že z jednoho platu bychom to neutáhli tady byt. Šopolik Adele, že může dělat práci jako mimo YouTube a teda mimo influencerství a může mít plat i mimo to. Protože jako já si odepisuji i na normální práce a právě mě vůbec nikam nechtějí vzít. To by mě fakt zajímalo, proč? To je fakt zajímavý, ty vole, když si uděláš jméno jako nejvíc dementní člověk v republice, proč tě nikdo nechce zaměstnat, to je fakt bizarní normálně. Já odepisuji jako i na uklízečku odepisu, že bych šla dělat zase do nějakého toho obchodu s oblečením a nikam mě nechtějí právě. A je to jako kvůli té tvorbě na právě, že jo, protože já, když jsem se třeba nějaký firmy už i ptala, tak oni říkali, že nechtějí, abych poškodila jméno firmy. To musí být hrozně jako těžký se vlastně tady s tím jako vyrovnat. Já právě, věřím, no. Že tě to musí. Já upřímně moc nechápu, proč s ní ta moderátorka tolik sympatizuje, protože je to její chyba, je to její život. Nikdo ji nedonutil natáčet ty videa. K tomu ji nikdo nenutil. Nikdo ji nenutil tady 3 roky dát sračky na TikTok. Za to k tobě nikdo nemůže mít žádnou lítost. To prostě to byla tvoje volba. Musí asi hodně stresovat tady to. Takže jako jediný, co mi poradil jakoby náš kamarád,
a o tom uvažuji, že jako ona je nějaká chráněná dílna, jakoby, kde oni dělají ty lidi jako v nějaký kavárně. Že tam vlastně by mě vzali. A co ty si vlastně teda dělala předtím, nebo co máš vlastně vystudovanýho? Máš cukrářku. Jako cukrářku. Takže máš výuční list nebo maturitu? Výuční list. Jo, výuční list. A nikdy jsi se tomu nevěnovala? No, já jsem chtěla. Já se moc nechce věřit tomu, že Adele má cukrářku, když vždycky vidím ty výtvory, co dělala. To jako, to mi nechce moc věřit, ty vole. Třeba špendlíky, vole, ve chlebíčkách, špendlíky z uší, teda z těch ušních, já nevím, jak se mu říká teďka. Chtěla dělat cukrářku, že oni mi řekli, že bez praxe mě... Protože mi to připomíná ten rozhovor Adely s Mikýřem, ta moderátorka, nevím, taká, že Adely odpovídá na, že to zní hrozně sarkasticky někdy. Vezmou. A to se ti stalo hned po tom, co si jako se vyučil? Kdyby ona měla maturitu, ty vole, kdyby Šopolik Adel měla maturitu, tak by to byl výsměch školskému systému docela. Chyla? No já jsem právě, jako co jsem se vyučila, jsem hrozně dlouho nemohla jako najít práci. A pak se ségra právě rozhodla, že si otevře soukromou školku a tam mě zaměstnala. A právě jako by ta práce s dětmi... Adele musí varovat, že by používat sarkazmus, ona to jinak nepochopí. No to je jako lidi, co nepochopili sarkazmus u jakýkoliv mýho shortu na Ataka. Tma, to tě asi naplňovalo, ne? Jako mě to bavilo, no, že tam jako se mi objevily, vlastně to bylo v roce 2014, tam se mi objevily vlastně ty neepileptické záchvaty a tak vždycky buď ségra nebo máma tam museli být se mnou u těch neepileptických dětí. A jak vlastně teďka jako seš nějak jako stabilizovaná, nebo si ti ty epileptické záchvaty můžou objevit kdykoliv? Objevují se mi ty neepileptické záchvaty kdykoliv, já jsem na to dřív brala jako i léky na epilepsii, ale mě to vůbec nepomáhá. Nevzala si vitamínek. Tak, čet, tak. Halo? Ví jako vůbec třeba tvůj partner, jak se má zachovat v takové chvíli, kdyby se to stalo? Ví. Protože já jsem mu to právě vysvětlila, že to jsou jakoby ne úplně epilepsie, ale že to jsou záchvaty, na který se nevolá sanitka, u kterých se prostě musí jenom být u mě, jako uklidňovat mě a čekat, než to přestane. A jak to jako probíhá vlastně, co se jako u toho no, děje s tebou? No, jdou oči nahoru, občas mi i zapadne jazyk, nemůžu mluvit, vlastně klepu se, vlastně jakoby vypadám v obličeji, kdybych chtěla na velkou. Kámo, já ta Šopolika už nic nevěřím, kámo. Já bych se nedivil k tomu, kdyby tímhle doopravdy trpěla, ale já jí prostě už nic nevěřím, ty vole, ona si prostě takových věcí vymyslela, ty prostě je tak hrozně těžký něco věřit, prostě to je neuvěřitelný, ona prostě, to je tak unlucky člověk, ty vole, epilepsie, jak se tomu říká, bipolární porucha, deprese, schizofrenie, co tam bude dál? Prostě, nevím. A nebo občas se i stane jako, že omdlím. A nebo se může stát, že spadnu třeba i z postele a hlavně u těch záchvatů nesmím u sebe mít ostrý předměty. A jak často se ti to stává tady tohle něco? A hlavně to, hlavně ten problém, když si to máš to stejné jako lidi, co si jako třeba vymýšlej, že mají deprese, že prostě mají špatnou náladu a dropnou na Instagram, že mají prostě deprese. Ale já teďka nejsi říkal, že to je případ Adele, jak říkám, je možný, že všechny ty nemoci, o kterých ona mluvila, že je má, že naprosto reálný, že je má, ok? Lidi, co tady tyhle ty věci fejkujou, tak strašně moc znehodnocujou tu reálnou věc, jo, že... V důsledku toho, že třeba lidi prostě fejkou, že mají deprese a tyhle hovna, tak potom nikdo deprese prostě nebere vážně. Protože když někdo, kdo reálně ten problém má, to někomu řekne, tak má v ruku, že jo, jasný, no. No teďka se mi to jako stávalo docela dost často právě, že kvůli tomu, jak jako na mě začala ta Endgame Adele. Endgame Adele. Ty pičo, novej Marvel film bude banger. Stresu. A jakože se ti to v jakých intervalech, může se to objevit třeba i víckrát za den, nebo... Doufám, že tam bude černý Spider-Man. Může. A co to znamená, že u sebe nesmíš mít ostrý předměty? Co by se mohlo stát? Že to byl vtip, že? To byl vtip. Jo, takže ty vlastně se dostaneš do nějakého jako... stavu, kdy o sobě nevíš. Nevím. A mohla... A já právě, když pak jsem po tom záchodu, tak já si ani nepamatuju. To je zajímavý. A ty bys vlastně jako potom se ti mohlo stát, že bys i jako mohla třeba ublížit i někomu jinému, nebo to je jako právě jenom, že by se to vztáhlo jako na tebe? Tak proto nepoužívá páratka, ale ucho šťoury, protože páratka jsou ostrý. Tak.
Dobrý čet, dobrý. No, že by stáhla ruku sama na sebe pouze. No, mě už se dřív stalo vlastně, když ještě rodina se o mě starala, že už jsem právě jakoby šermovala i rukama jako po nich. No, nevím, jestli bych se chtěl dívat na to celou hodinu, by mě asi ale geniálně bych to spojil a dal bych si rychle nějaký haulíček čedlo. Sorry, dlo, tady to okýnko nebylo a já potřebuji přetočit content, OK? Takže... Co vidím, moje přední kamera, co otevřu telefon někde v obchodě. Kamo, já... Co vidí tvoje Face ID? Kámo, já mám dost, co to je? Tam není ani hudba? Takhle já ve 2 hodiny ráno projíždím Twitter, když koukám, co, o jaký hovna se zase lidi hádají, když vím, že už jsem měl 2 hodiny dávno spát. To je holsem. Už tam není hudba. To je boler. Kámo, já... Já na každém výletě do Decathlonu. 5letý já, když mě máma vzala do mekáče. Oh, what the fuck? Okej. Proč má všude tu mol bundu? On jako pracuje v molce? Takže ahoj, klidička, zlatíčka, máme tu novej hal z Alzy pro iPhone 13. Přiznám Starbucks. Žlutej, ale já vám ukážu, jaký ten kryt. On má takový chytrý prostě držák na ruku, že když se bude třeba Honza fotit nebo tohle, nebo něco natáčet, tak mu ten telefon nespadne z ruky, jo, protože takhle, tady je Alza Guard, takže to je značka. To je 8 dnů starý ten aktuální chat. Haul obchod z Very... Jako Haul obchod z Very Max. Nekoupila si další zvíře, že ne? Takže ahojky milonkové, já vás vítám u nového haulu. Kde je k***? Počkejte, já si to jenom urovnám tílko. Tentokrát tento haul bude z Pet Center. Mám tak podat stažku, protože tam mám ještě bundu, protože mi bylo předtím... On má klopákovej mikrofon. Kam Adele teďka nezastavitelná. WTF? Ona musela udělat investici tak 2000 korun do toho kontentu. Vedro, no a je to Pet Center a koupila jsem tam mýmu pejskovi Rikouškovi, nebo našemu teda už, jsem tam koupila dvě konzervy. První konzerva je to od značky Petroilal, což je hodně dobrá značka, takhle to vypadá. To zní jak Casino Royale, akorát pro domácí mazlíčky. A tady to je Gamba? Já vám to hned řeknu. Je to... To je pro pejsky, co bydlí na Maltě. Kompletní pro spělé psy s hovězím a zeleninou. Takže tohle to je hovězí a zelenina. Rikoušek už to vidí a chce to, vy? Chceš to brudku? Jo, bude obě, takový pozdní. No, on chce utíct, no, on chce navždy pryč. No a tohle to je fialové. Tam to bylo zelené a tohle to je... Fiala? Když to analyzuje. To jsem já, když si počítám kalorie u té proteinové tyčinky. S jehněčím masem. Takže já mu jedno z toho dám. No a to je takovej rychlej haul z Pet Center. To jako všechno. Aha. Tak to je dobrý teda. Takže ahoj. Pak to je banger. Nová funkce na podporu youtubera. Poslal to tam někdo? To super, díky, nikdo neposlal. Kámo, tak to bych reálně... Kámo, kdybych udělal video o tom, kde lidi eduku o tom, že můžou poslat super díky a to super díky tam nikdo neposlal, tak bych si asi smazal kanál, ty vole. Na to vlastně kliknete a můžete si zaplatit u mě nějaký, jmenuje se to super díky, jakože můžete jako fanoušek mít nějaký super díky a poslat, mít nějaký speciální gift, já úplně... Tak to je nejlepší vysvětlení. Já přesně nevím, jak to funguje. Já jsem to objevila nedávno, že když kliknete u nějakého youtubera,
který už má, jakoby, musí mít jakoby hodně odběratelů. Co? Ne, musí mít jenom monetizovaný kanál, nic víc nepotřebuješ, jako hodně odběratelů. 5 000 odběratelů, jako dejme tomu, že musí mít, já jsem to super díky vlastně dostal nedávno, jako, takže musí mít nějakých... Ne, ty jsi nedávno všimla, že to super díky můžeš mít, ne, že jsi ho dostala nedávno. Zadává na TikTok, nebo má ona ještě TikTok? Co to je? Takže ahoj, kdečka, tlatička, já vám přeju krásný úterní večer. My jdeme s Honzíkem na procházku. Já jsem se akorát domalovala, řekla jsem si, že umělý řasy už používat asi nebudu, protože mi to totálně zničilo moje oči. Jo, to znám. Možná si časem nechám udělat umělý řasy jako někde v kosmetickém salonu, uvidíme. No a používám tadyhle tu řasenku. Takovýhle řasy hezky. Píš pryč, otek, ježišmarja.